Kitty Queen in a dream, exotic mix, African, Swedish, Philippines, starlet from the silver screen, perfect from a painted toes to every last eyelash, high class, she's a taste of arsenic in your wine glass. Slavnostně se otevřelo nové pumptrackové hřiště v Rychnově nad Kněžnou, jak jinak než exhibicí špičkových jezdců. Asi zásadní je to, že ten pumptrack funguje pro všechny nástroje, které na něm použijete. Skatey, koloběžky, horský kola, dirtový kola, BMXy. To si myslím, že je jako asi to, co byl záměr, který se nám povedlo naplnit. Dráha vyrostla v areálu stadionu, v nevyužitém rohu směrem ke Smetanově ulici. Myslím, že je skvěle využitý prostor, který jste na něj měli. Takže to si myslím, že je to nej. Je to další sportoviště pro děti, které můžou využívat, nechci říct, že celoročně, ale v době, kdy to počasí umožňuje. A zase je to v centru města, takže je to pro všechny dětská věkové kategorie, které sem přijdou. Možná si tady najdou místo i tělocvikáři v rámci výuky tělesné výchovy, takže jsem za to ráda. Pumptrack je moderní sport, který se rychle rozvíjí. Na své si přijdou malé děti, velcí závodníci i vyznavači adrenalinu. Pohleduje se mě ten park strašně baví, protože je na něm spousta možností, kudy jet. Nejenom jako na té originální trase, ale je tady možnost skákat ze zatáčky do zatáčky. Lavice jde skákat snad ze všech směrů, ze kterých je postavená, takže pro skatey, koloběžky, kola, cokoliv, jako bomba, hodnotím 10 z 10. Je tady krásně komplexní sportoviště, máme tady workoutový hřiště, máme tady skatepark, bazén, myslím si, že takhle by to ve městě mělo vypadat. Celkové náklady jsou více než 2,5 milionu korun. Dodavatelská firma ještě do konce září zaseje trávu, osadí lavičky, odpadkové koše a další mobiliář.